Počkej, zkus to. Já nevím, či není vzadu někde tady. Za barákem. Má hit. Říkám, že jsem tě nezabila já, vole. Ještě jedno zkušen. Prodigy. Jsme zabili. Pardon, sorry. Zabila jsem ho? Zabila jsi ho, já jsem mu dal dvakrát... Nice, okay. Ty vole. Ty je... GG? To tam je, no. Tady dole. Mrtvý jeden. Má hit, máš ku. Dead. Tady pěkně ty jedeš. A ti prodělá ve. Máme ho baraku. Je v baraku dory. Pojď po schodoch. Jo. Jede. Je to. Já to neviděl. Toho týpka? Ne. No, a. Já jsem si nebyl jistý, jestli tam je ta sítka nebo ne? To byl ten týpek, co mě zabil právě, no. No tak to bylo za tebou, že jo? Oh. Nebo před tebou, ty jsi říkal, že je za tebou. Je za mnou! Oho, tam mám brkonici, myslím. Ale neumí střílet, je to v pohodě. Mě máme dvere. Tam má taky brkonici. Cíle se zapíchla, jebe ti. Tak já to jdem kouknout, no, či mě někdo zabije. Hero, pianta. Robím. To ne. Tady nikdo. Ze zadu dostávám, ze zadu. Oh. Já umřu. Jsem živý. Ze zadu, co jsem přišli. Ty víš, že se stáhl. Mrtvý? To Janko už odvraždí, ty vole. Tady? Sejdi dead? Jaj, kože? Jo. To jak hodil. Pitcher. Tohle se další. Do baráku. What? Co jde jde? Nahoře! Jsem pěkně nevidím. Fuck you! Já nebudu. Co? Co? Tady je zatím. Má dva hity. Nus. A ještě je tam? Ano, je tam. Au. Nice, sorry. Teď prdělej, ti říkám. Hajzlu. Úplně. Mrtvý. Ne, není mrtvý. Tak ne. Okay. Nice. Tak to říkám, že je v hajzlu. Nevidím ho. Ty nepůjde tě naproti, že mě slyšel vyskočit. Má hit. Nice. Jo. Jo, tady mi běhá vankuje. Amat! Já tu mám typka. Amat! Má hit. Amat! Prosím tě. Jenny. Vykupala panát. Tady? Jure, tady je. Ty bráchu. Mrtvý? What the fuck? Já jsem ani neviděla. Aj, dobrý. Je, yeah, sorry, Vašku. Má hit, tato ženská. Pacient, já tě chce zabít. Mám jednu gulku. Shit. Joj. Dobrý, Vašku, pěkně. Já Vašku jsem zůstý. Ne, mega, když mě tam zachránil život. To bylo po nás, nebo? Je, na ní se kolo, dobrý. Tam jsou možná dva týmy. Mrtvý. No, fakt? Jo, tam jsou mohla být.
Jaj, on stál proti mě v tom křoví, to je mrtka. Mrtvý! Wow! Tady za mnou byl. No zač. Nice! Jsem zpět, vole! Ale Fenix se byla tady. A byla hlava. Juj! Tak je naproti, tak je ten nejzůj den. Pak je tady poison. Mrtvý? Tady u mě. Mámo? Jo, jde. Tam? Někde? Mrtvý? Nice, Jenny. Klikla, klikla, budeme se nabíjet. Nice. Mrtvá. Nekro, ze spoda, já to přežiju, mám plný hápka. Budu mít, ale do prdele! Skočil do třetí díry, no. Zabila jsem ho. Nice, okej. Okay. Ani bych si to nevšimla, keby mi nedá Rampage. Já myslím, že jsme ve stejném lobby. A... Ticho, ticho, tady. Tady je safe. Já nemám životy. Tady, vole. Zabij. A veď on mi prchá, prečo? Veď on nás, je, veď on nás musel fotit, vole. Co to je? Co to, to bylo za šilinka? Ja, tak to byl teda Sade, jo? Že vyšel tak mimo. Jo, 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 jo. Já jsem nechápala, co dělám. Víte, minule se na náma neslutovali, takže mu pokřijte do spolu. Ten počítač se rozhodl. To pikovat nebudem už. Nepikuj, nepikuj. Já ho hrozně vylekám, Jenny. Nesmíme nic říkat, tak nevíš, co dělám. Já ho hrozně vylekám, Jenny. Oj! Sorry. Aha!